je středa 23. prosince a tady v Mohelnici na náměstí mohelničtí skauti rozdávají betlémské světlo. Rozdávání betlémského světla, jak by si porovnal, kolikrát jste pro něj byli ve Vídni a kolikrát ho rozdáváte tady? Tak ve Vídni jsme proto byli asi tak 6x, možná 7x. A tady to rozdáváme vlastně od roku 2004, předtím to dělali rampelníci a ti to dělali od roku 1996 snad, takže tady už je to celkem velká tradice. A kolik se tady dneska sešlo lidí? Tak je tady celý náš oddíl, to je možná i 30 dětí a zbytek nás vedoucích a myslím si, že se jim to bude líbit. A doufám, že rozdáme hodně toho světla do všech rodin nejlépe. A kam se betlémské světlo ještě dnes plánuje nést, jestli se někam plánuje? Tak rozhodně ho kluci donesou ještě tady do domova důchodců a plánujeme v Klupaté, že půjdeme ještě tady k místnímu betlému do kostela. Co by si popřál obyvatelům města Mohelnice k Vánocům? Kdyby byli na Vánoce zdraví a kdyby je měli veselý. Obyvatelům Mohelnice bych popřál, aby měli hlavně klidné svátky, aby si dokázali představit vánoční atmosféru i bez toho, aniž by viděli venku sníh, a aby si užili všechny pohádky v televizi a cukroví a společné chvíle s rodinou. Já bych rád všem řekl, že já věřím prostě všem, že budou krásné Vánoce a všichni dostanou svoje dárky a ať budou senzační Vánoce pro všechny. Hlavně, aby byli všichni zdraví. Co jsi přál k letošním Vánocům? K letošním Vánocům jsem si přál hlavně snowboard. A co by si popřál svým bratrům skautům? To je velmi těžké, jelikož nevím, kdo jaký má vkus na dárky. Co jsi přál k letošním Vánocům? Skautský kroj a hlavně, aby byli všichni zdraví. V Jidrýsku jsme se ptali tvých bratrů skautů, co by přáli ostatním do nového roku. Co bys jim popřál ty? Tak já bych svým bráškům popřál hlavně hodně štěstí, zdraví, zapálení do toho skautingu, aby jim to hodně vydrželo a aby se nebáli jet na výpravy, aby je to hlavně bavilo a tak. Večerníčku, ty jsi skaut mohelnický, který odsud žije nejdál, což není přímo mohelnický. Odkud jsi sem dneska přijel a co by si ty popřál svým bratrům do nového roku? Opravdu nejsem. Jsem z Mohelnice, jsem z Ústí nad Orlicí a přijel jsem, abych viděl zdejší brášky a abych jim popřál všechno nejlepší k Vánocům a do nového roku, ať se jim daří ve škole, a chci hlavně taky popřát lidem, co se zde objeví, všechno do nového roku nejlepší a tak vůbec. A půjdeme spolu do Betléma, dudlaj, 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 da, Ježíšku. Ahoj kamarádi, já vám hrozně děkuji, že jste donesli betlémské světlo kde jinde než Betlému. A poněvadž jsem už slíbil, každým rokem vám to slibuji, že budete první, kteří uvidí nové přírůstky, které jsou vyřezané pro tento letošní ročník. Takže teď vám je pustím, protože je to 8 figurek, takže vám dávám hádanku. 8 figurek, z toho 7 se bude hýbat. Teď to pustím a kdo na to přijde, tak je machr. Husy to nejsou. Hýbe se to, hýbe se to. No, kývou na to babička a dědeček, kývou hlavou a je to... Ne, já vám poradím. Jsou to ty houpačky, to je těch vzadu pod lípou sedí dědeček a babička. Babička plete šálu, asi Ježíškovi nebo vnoučatům. Děda na to kýve hlavou a hlídají vnoučata. A ty se tady kolibou na houpačce, jeden na koníku dřevěným
a jeden tam jediný, co jsem řekl, se nepohybuje, je s tou obručí. Tohle bylo krátké nahlédnutí na předávání betlémského světla, které pro Mohelnici zorganizoval oddíl vodních skautů. A já se s vámi loučím a přeji vám krásné prožití vánočních svátků a co nejlepší nový rok. Za Mohelnickou televizi Jan Peškar.